Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a začínám svůj den se snídaně. Měla takovou ruskou sladkost a čaj. A ještě dneska mám v plánu jít na narozeniny, protože má kamarádka má narozeniny. Tady jsem připravovala dárky. Ano. Budu jí darovat hodně, hodně všeho. A ještě jsem se probudila dneska v 8:30, protože měla jsem distanční výuku. Ano, protože byla taková obrovská práce, co se týče univerzity a udělala všechno a všechno výborně. Ano, pokračuju, protože četla jsem takový zajímavý článek, co se týče potravin, co se týče toho, ten článek jmenuje se Světové ceny potravin dál rostou. Jsou nejvyšší od roku 2014. A mám otázku, co se týče toho, můžete mi napsat taky, máte větší ceny, než to bylo například minulý rok, nebo naopak všechno v pohodě, protože v Rusku ceny rostou a rostou na všechno. Co se týče mléka, co se týče masa samozřejmě, všechno prostě, to je takový velký problém, co se týče Ruska, protože v Rusku máme docela malé mzdy. Ano, každý člověk nemůže mít obrovskou mzdu v době koronaviru a máme takový obrovský problém pro každého ruského člověka a myslím si, že taky pro nějakého Čecha. Můžete mi napsat, ceny v Česku rostou nebo ne a jaký ceny normální pro vás a jaký ceny teď máte v vašem městě, kde bydlete. Tady napsáno, že ceny, co se týče rostlinných olejů, mléčných výrobků, taky se zvýšily na 118,5 bodu z únorové hodnoty 116,1 bodu. To docela hodně, myslím si, že to docela hodně. A taky bylo napsáno, že co se týče cen rostlinných olejů, 8% a dostal se nejvyšší od června 2011. Nevím, jak tak se stalo, protože myslím si, že v dobách koronaviru každý člověk musí mít možnost koupit si něco, nějaký chléb, nějaké maso, nějaké mléko a nemít s tím problému. Protože v dobách koronaviru spousta lidí ztratili svou práci. Ne každý člověk může pracovat z domova, ne každý může mít nějaký distanční výuku nebo ještě distanční práce. Ne každý může tak pracovat, ale v dobách koronaviru myslím si, že vláda Česko a vláda Rusko taky musí podporovat každého z nás, protože to je takový velký problém pro každého z nás. Můžete mi napsat svůj názor, co se týče toho do komentářů. A ještě četla jsem takový zajímavý článek, co se týče Česka. Vláda rozšířila odpouštění DPN u nákupu respirátoru. To docela skvěle. Myslím si, že to je takový správný výběr. Když byl takový lockdown v Rusku, taky jsem hodně utrácela peněz, co se týče respirátorů. Ano, to je byla taková velká problema, protože musela jsem pracovat a musela jsem utrácet všechny své peníze na nějakou roušku a taky na jídlo a ceny rostou, orostou a člověk může nemít vůbec nějaké dobré mzdy a člověk má v své myšlenky nějaké negativní myšlení a ten člověk nebude fungovat ve svém životě správně, ten člověk bude mít nějaké takové psychické poruchy, nevím, jak to vysvětlit, protože v dobách koronaviru hodně lidé už mají nějaké problémy v jejich životě.
to docela špatně. Myslím si, že každý z nás musí začít číst nějakou takovou motivační knihu a nemyslet na nějaké negativní výsledky toho koronaviru, protože dostávám hodně zpráv na Instagramu, co se týče Česko, co se týče koronaviru, že máte takový obrovský problém, že nemůžete jít dobře odpočinout, že nemůžete mít kvalitný odpočinek, že vždycky ve svém pokojičku a všechno. Že to je pro každého českého člověka docela těžké a rozumím tomu a můžu říct, že můžete začít nějakou knihu, co se týče produktivity, co se týče nějaké motivace, protože když čtete něco takového správného, něco takového dobrého, něco, co se týče vašeho cílu, můžete mít z toho dobrý výsledek, můžete dobře pracovat ve svém životě a tak dále. Doufám, že toto video vám líbilo a můžete mi napsat do komentářů, co ještě chcete vědět a vidět na tomto kanálu a tak dále. Můžu mít opět nějaké chybičky, protože dělám blbosti. Nevím, ale věřím, že všechno v cajku. Vím, že můžu dělat nějaké chybičky, co se týče slovosledu, protože nemůžu dodržovat slovo sled. To těžké pro mě, nevím proč, ale když natáčím nějaké video, taky nemůžu dodržovat slovo sled. To těžké pro mě. Ale myslím si, že během několik měsíců má čeština zlepšila, ano, a bude zlepšovat dále, v budoucnosti bude mít už z toho dobrý výsledek, protože můžu už koukat na různé videa, na různé videjka, české videjka, co se týče něco takového, nevím, psychologického taky, protože našla jsem takový zajímavý YouTube kanál, ve kterém hodně lidé zajímavé tématy a mám zájem o tom, samozřejmě. A taky už můžu promluvit s nějakým člověkem taky, a ještě můžu mít nějaké takové dobré myšlenky, můžu to vysvětlit a nějaký český člověk bude rozumět tomu a mám z toho obrovskou radost. A ještě na závěr. Chtěla bych říct, že budu natáčet trochu míň. Proč? Protože mám distanční výuku. Protože mám hodně problémů ve svém životě. Nemůžu všechno stihnout a musím trochu soustředit se na češtině, soustředit se na univerzitě a tak dále. Prostě opakuju všechno. Doufám, že rozumíte mi a všechno bude v pohodě. Ahoj!